Dobrý den, jsem zde s dalším videem. Vítám všechny, kdo jste sem zavítali, ať jste, či nejste fanoušky mých stránek na Facebooku Svět karet. Vybírejte ze tří symbolů. Tentokrát to bude na téma, jak vás daná osoba vidí, jak to k vám má, a jestli udělá v nejbližší době nějaký krok směrem k vám. Přidám ke každému symbolu i vzkazy od té osoby, co by vám řekla, pokud by se nebála projevovat své city, co má ve svém podvědomí. Nalaďte se tedy na symboly, vybírejte intuitivně a věřím, že jde naleznete to, co právě máte slyšet. Tak dobrý den a už vítám všechny, kdo se proklikli na první symbol. A podíváme se nejprve, jak vás daná osoba vnímá. Tedy myslete na svou osobu. Uvidíme. Tak, když se podívám, na spodu balíčku mám milence, pak tu mám trojku mečů v obrácené poloze, osmičku mečů v obrácené poloze a trojku holí v obrácené poloze. Tak, jak vás tato osoba vnímá? Tak, řekla bych, že určitě mezi vámi v minulosti byl vztah. Ale bohužel něco se tam nepovedlo. A ta osoba momentálně trpí. Tím vaším rozchodem nebo pauzou, řekla bych, že v současné době nejste spolu, možná nejste ani v kontaktu. A ta osoba má opravdu zlomené srdce. Zavřela se i do takového mentálního vězení, do té osmičky mečů. Osmička mečů je vždy o tom, že máme pocit, že se nemůžeme hnout, že nemůžeme jít dál. Máme zastřené ty oči. Avšak my se z toho můžeme dostat. Na některých tarotových sadách je osmička mečů zobrazovaná, že ta žena má v ruce nůž a může lehce přeříznout ty provazy a vysvobodit se z toho. Obě tyto karty vyšly v obrácené poloze, což mi signalizuje, že ta daná osoba už si to své srdce léčí a vysvobozuje se z toho mentálního vězení. A má i takové myšlenky, že by se posunula dál, snaží se nějakým způsobem koukat do té dály. Avšak zase byla v obrácené poloze, tedy se jí to nedaří. Podíváme se, co k vám cítí.
Tak, mám tady na spodu balíčku viselce, pak tu mám 4 poháry, 3 poháry a poslední soud. Tedy ta osoba v současné době je v té pozici toho viselce. To znamená, ať už dobrovolně nebo nedobrovolně, se zavěsila hlavou vzhůru. V podstatě vytvořila si kolem sebe i, když se podíváte na toho netopíra, on se i chrání těmi křídly. Tedy ta osoba si i vytvořila jakousi ochranou bariéru a zavěsila se hlavou dolů. Tím však, že je v této pozici, tak najednou je schopna se na spoustu věcí dívat jinak. Má jiný úhel pohledu. Jsou zde poháry, tedy co k vám cítí. 100% můžu říct, že ty emoce tam jsou. Ráda by byla v nějaké té společnosti, abych si mohla tady takhle krásně povídat. A má pocit, že jí to ale bylo ukradeno. Že jí tam běhla ta myš. Že ty poháry už se v podstatě nedají pít. Avšak s tím posledním soudem. Poslední soud je karta signalizující v podstatě to, že něco skončilo. Ale může se to znovu zrodit. Tedy je tu možnost znovu zrození toho vztahu. Ať už se mezi vámi stalo cokoliv. Tak, koukneme se, jestli ta osoba udělá nějaký krok vzhledem k vám, směrem k vám, v nejbližší době. Dejme tomu do konce roku. Tak a mám tady na spodku 7 mečů, 2 pohárů, 9 pohárů a královna pentaklů. Tedy, když se na to podívám, sedmička mečů, vidíte, jak tady ta žena od těch mečů odchází v podstatě za něčím jiným. Avšak pořád se jakoby snaží ohlížet. Tedy, když se ještě podívám ještě k těm ostatním kartám, 2 pohárů, 9 pohárů, královna pentaklů. 2 poháru je nádherná karta. Opravdu může jít i o nějaké zpříznění duší. Možná až dvojplamenný vztah to tady tak na mě působí. Vzhledem k té bolesti. Devítka poháru je možnost nějakého splněného přání, ale ona je tu blokovaná tím, že je otočená. Královna poháru je pak v podstatě něco už pevného, stálost. Avšak tady v těch tarotech ta žena je velmi smutná. Tedy
zatím mi přijde, že mi tady ty karty ani nechtějí říct, jestli do konce roku on nebo ta osoba vzhledem k vám udělá nějakou akci. Je to tady takové velmi pomalé. Já si k tomu ještě doložím Lenormandky, jestli opravdu nějakou tu akci udělá, protože toto je hodně o přemýšlení, jestli ano nebo ne, jestli opravdu už mám z toho odejít, nebo jestli se mám vrátit. A mám tady z Lenormandek hora, liška a vysoká věž. Tedy hora, to je něco, co dlouho se tam škrábeme, ale uvnitř té hory je zlato. Liška je, že na té naší cestě můžeme potkávat faleš a v podstatě ta hora, vysoká věž, pardon. Vysoká věž znamená, že vy opravdu můžete toho šťastného konce dosáhnout, ale bude to delší dobu trvat. Takže zase mi v podstatě nechtějí nějak říct, jestli ano nebo ne. Tak se podíváme ještě do dalších karet. Máte tu, všímejte si varovných signálů. Tato znamení vás nabádají k obezřetnosti, takže řekla bych, že tato karta nám má říct k tomuto výkladu, že v podstatě byste si asi i měli rozmyslet, jestli vůbec stojíte o to, aby tato osoba nějaký krok k vám udělala. Je tu vyzrálost. To je zase takové, že opravdu vy tím rostete. Tím, čím jste si tady prošli a že to rozhodně nebylo jednoduché, tak vás to posílilo. Ať už výsledek toho vztahu bude jakýkoliv. Když se podívám na rady pro vás a ty vzkazy. Tak, mám tu bohyni slunce, což mi krásně koresponduje s tou vyzrálostí, ano. Vy opravdu, jako byste nalezla tu svoji vnitřní sílu, to svoje slunce uvnitř ve své duši. Když se podívám tady, co nám k tomu chtějí říct andělé. A pak už mrkneme na ty vzkazy. Tak, mám tady příležitost. Čekejte. A nepravděpodobné. No, vidíte zase. A na spodku je to na vás. Tedy opravdu je na vás, zda vy přehodnotíte, všimnete si těch varovných signálů v tom vztahu, srovnáte si to v sobě, zda opravdu má smysl na tohoto člověka čekat, jestli
jestli něco udělá nebo ne. A v podstatě do konce toho roku bude tam ta příležitost si něco vyjasnit. Máte si na to počkat. A vyšlo mi tady i nepravděpodobné, tedy řekla bych, že spíše do konce toho roku tam žádná akce nebude od této osoby. Avšak, jestli vám ta osoba za to stojí a přehodnotíte si to tak, tak se nevzdávejte. Ono tady v té hoře opravdu to zlato je. Tak, koukneme se na ty vzkazy. Od dané osoby. Tak, mám tu. Nejsem připravený na vážný vztah. Stydím se, jak se chovám. Ještě jednou. Nevěřím si. Tak ještě dvě vám vytáhnu. Jsi mnohem odvážnější než já. Jsem zbabělec. A máš nádherné oči. Tak, ještě tady z písmenek, jestli tam něco objevíte. Když jsme to složili nějaké slova. Takže mám tu I, G, A, K, I, je. ST. Takhle třeba z toho něco složíte. Tak, já když na to tady takhle podívám se, tak tady mám. Dalo by se z toho složit, mám tady láska. Mám tady láska. Tedy ta láska tam je, jak jsem říkala s těmi poháry, ta láska tam je. Ale opravdu je to tady velmi složité. Mám tady i útěk. Tedy opravdu bych řekla, že tohle to bude dvojplamenný vztah. Tak, tedy vám přeju hodně štěstí, hodně síly. To zlato v té hoře je. Však chce to hodně trpělivosti. A srovnat si, jestli vám to za to opravdu stojí. Tak děkuji, že jste sledli tento výklad a budu se těšit zase u dalšího videa. Nashledanou. Tak a už vítám všechny, kdo si vybrali tento symbol a podíváme se, jak váš daná osoba vidí nejprve.
Tak na spodku mám dvojku poháru. To je nádherná karta, snad nejhezčí, co může padnout v otázce lásky v tarotu spolu s esem poháru. Tedy naprostý spojení, naplnění. Celková energie. Tak, pak tu mám prince poháru v otočené poloze, osmičku mečů znovu a prince pentaklů. Když se na ty karty podívám, tak rozhodně tady byla nějaká nabídka od té osoby, nějaká příležitost, avšak nebyla využita. Nějaký možná románek, který v podstatě nebyl využit. A dostalo se to do té osmičky mečů. Tedy zase jí zde máme. Ty naše mentální omezení, že něco nejde, že něco nefunguje a tak od toho radši odcházíme. Když se podíváte, jste v té osmičce obklopeny těmi meči oba dva a odvracíte se od sebe. Pak tu mám však prince poháru. Pentaklu. Což už je taková energie, která jde více do té naší reality. Že už to nejsou jenom myšlenky, ale je to nějaká opravdu pevná, stabilní věc. Prostě už něco pevnějšího, stabilnějšího se tam může zrodit. Tak. Podíváme se, co k vám cítí daná osoba. Ajajaj. Já tu mám trojku mečů. Tedy je tam nějaká bolest toho srdce. Svázanost. Pak tu mám čtyři poháry otočené. Čtyři, sedm mečů otočených. A pětku pentaklů. Tedy v tomto vztahu něco vám bylo jakoby ukradeno. Nějaká ta myška vám tam přeběhla po těch pohárech, které už se byly naplněny tou láskou, ale už se tam něco prostě stalo a nedají se pít. Vy se pak cítíte takto smutně. Avšak, když se podíváte na tu sedmičku mečů, tady je šest mečů, ale na tom jednom ta lištička leží a pořád si ho tady svým způsobem chrání. To znamená, že pořád tam je ještě možnost a naděje s tím něco udělat. A on v podstatě, nebo ona, ta osoba, na kterou myslíte, by ráda s tím něco udělala. Avšak nejdřív to musí opadat. Vyléčit se to staré, aby mohlo vzniknout něco nového.
Podíváme se tedy, jestli tam nějaký pohyb směrem k vám bude. No, tak mi to tady padá. Hop. A vyskočilo mi. Vyskočilo mi eso holí. A na spodku 10 holí. Pak tady mám otočenou trojku mečů a dva pentakle. Tedy. Momentálně tam je ta velká zátěž, těch 10 holí, kterou prostě táhnete. I ta osoba se takto cítí, prostě přetížená, naprosto přetížená. Avšak, aby došla až tady k tomu hradu, kam by ráda došla, tak ty hole musí odložit. A ona je odloží, jelikož tady už vyšla ta trojka mečů obráceně. To znamená, že ty meče z toho srdce mohou vypadnout, aby ono se mohlo zaléčit. Je tady žonglování s těmi dvěma pentekly. To znamená dvě možnosti. Přemýšlení, jak dál. Avšak s tím, až jsem holý, je tu možnost toho nového začátku. Tedy myslím, že můžete očekávat, že nějaký krok směrem k vám ta osoba učiní. A já se podívám i tady do těch Lenormandek, aby mi to trošku dokreslili. Tak, a mám tu kříž, mám tu kytici a mám tu kotvu. Takže, s tím křížem, to je, jak jsem říkala, těch 10 holí ta osoba opravdu odloží a to trápení skončí. S tou kyticí můžete očekávat do konce roku opravdu vstřícný krok od této osoby směrem k vám. A je tam možnost s tou kotvou, že opravdu zakotvíte v tomto vztahu. Tedy přesto, že tu byla nějaká bolest a že jste v podstatě oba na té osmičce mečů, tak do konce toho roku tady s tím jedním mečem vy s tou osobou můžete začít něco nového. Tím, že je to eso holí, tak esa jsou vždycky možnosti. A holé jsou i vášeň, tedy že začátku to možná opravdu bude hodně o té vášni. Tak, koukneme se do dalších karet. Mám tu peníze a kariéra, tedy v současnosti, proč tady v tom,
vztahu to zřejmě není tak, jak byste si představovali. Může být i z toho důvodu, že ta osoba se teď soustředí úplně na jiné věci, než je nějaký vztah. Máme tu tvořivost. Tedy opravdu může tam přijít do konce roku příležitost k tomu, abyste zakotvili a abyste začali spolu tvořit. Tak máte tu archanděla Gabriela, aby do vašeho života vnesl naději a intuici. Věřte té své intuici, věřte tomu, že to vy si tvoříte ten svůj život. Vy sami si jej můžete vytvořit tak, jak chcete. Správné načasování, když máte víru a odpoutejte se. Tedy, když se na ty karty podívám, věřte tomu, že opravdu můžete tvořit. Odpoutejte se z té osmičky mečů. Z toho mentálního vězení, že něco nejde nebo nefunguje a prostě je to ztracené. Nic není ztracené, nikdy. Máte tam správné načasování. Tak, koukneme se na vzkazíky. Vytáhnu pět vzkazů jako u skupinky číslo jedna od té dané osoby, na kterou myslíte. Tak. A máme tu. Otevírá se mi srdce. Myslím, že jsem připraven. Nebo připravená. Prosím, střetněme se. Tedy ano, to je to, co jsem říkala s tou kytičí, že tam dojde do konce roku k nějakému kontaktu, pokud momentálně v kontaktu nejste. Jsi ta pravá. A ještě další dva. Odpusť mi, prosím. A vrátím se, lásko. Buď trpělivá, trpělivý. Tak, ještě se podíváme, jestli písmenka nám k tomu něco řeknou. Ještě jim jich vytáhla nějak hodně. Takže mám tu. RGSHEHUGH IX O, tak, podívám se, jestli se dá z toho něco složit. V rychlosti. Tak. Tak mohla bych tu mít sorry, jako promiň v angličtině, to znamená, což mi koresponduje s tím odpusť mi, prosím. Pak je tu.
Určitě, možná by se dalo a ještě tam třeba něco objevíte, nevím, jestli je to takhle vidět. Tak. Tak a už vítám všechny, kdo si vybrali tento krásný kamínek jako třetí symbol. A podíváme se, jak váš daná osoba vidí. Tak, na spodku mám spravedlnost. Pak tu mám všechny tři karty otočené. Devítku pohárů, královnu pohárů a smrt. Tedy, jak vás tato osoba vidí? Rozhodně vás vidí jako královnu pohárů. To znamená jako ženu velmi emoční, velmi vstřícnou, velmi pečující. Vidíte, že ona má tady i to těhotenské bříško, tedy i s tou devítkou pohárů vás vidí jako osobu pro rodinu a jste pro tu danou osobu takovým splněným přáním. Avšak je zde i ta smrt, to znamená, že v tomto vztahu došlo k nějaké transformaci. Tím, že všechny ty karty mám otočené, mi signalizuje, že ta transformace se dokončuje a k tomuto zatím nedošlo. Je tam ta spravedlnost, to znamená, že je tam snaha o to spojit ty dvě protichůdné síly i takovou tu mužskou a ženskou polaritu, jak ve vás, tak v té osobě, tak vy dva dohromady. Aby to bylo v podstatě, je tu snaha o rovnovážný vztah. Co k vám cítí? Tak, na spodu mám velekněžku. Pak tu mám trojku pohárů, desítku pohárů, princeznu holí. Co k vám cítí? Rozhodně tam ty city jsou. Ta osoba by opravdu ráda dosáhla nějakého emocionálního naplnění. Ale má pocit, že se to nedaří v tom vztahu. Je tu i ta princezna holí, tedy je tam rozhodně vášeň. S tou velekněžkou je tu však i takové jakési tajemství. Možná i bych řekla, že vy té osobě připadáte tajemná a přijde mi, jako by ona tady po tom naplnění s vámi opravdu velmi toužila ta osoba, ale nějakým způsobem se toho i bojí. Jako by si říkala, já nemůžu mít tolik štěstí najednou, to snad nemůže být pravda. Prostě jako by tomu nevěřila. Koukneme se na další krok té osoby k vám. Jestli tam nějaký bude do konce roku, už mi tu padají karty. Tak,
Na spodku mám šestku pentaklů. Což mi krásně koresponduje i tady s tou spravedlností, že v tomhle to opravdu oba dva se snažíte, aby v tom vztahu byla rovnováha. A do konce toho roku té rovnováhy dosáhnete. Tohle je karta rovnovážného braní a přijímání. To znamená, abyste vy nedávali do toho vztahu víc než ta osoba a naopak, aby to bylo vyrovnané. Abyste ani jeden si v tom vztahu nemuseli připadat jako žebráci. Je tady trojka mečů. Tedy ještě tam proběhne dokončení nějaké té transformace. Což bude bolet. Transformace, přerod, něco nového vždycky bolí. Avšak pak tu máte milence a devítku poháru, což je splněné přání. Tedy vy opravdu do konce toho roku můžete čekat od té osoby směrem k vám velmi vstřícný krok. A dojde tam k tomu splnění toho přání. I s těmi milenci. I když tam bude ještě nějaké rozhodování, tak tam to splněné přání je. Koukneme se do Lenormandek, jestli mi to potvrdí nebo vyvrátí. A jsou tu ptáci, dítě a kosa. Tedy ano, s tou smrtí ještě tam budou nějaké nesrovnalosti, bude tam ještě nějaká ta bolest, kterou si musíte projít. Bude tam to rozhodování, že ty myšlenky, jak vaše, tak té osoby, budou lítat všude možně. Avšak ptáci vždy značí krátké těžkosti, to znamená, že opravdu s tou transformací tam nějaké ty těžkosti budou, ale budou mít krátkého trvání. A pak je tu dítě, což je nový začátek. Tak, koukneme se do dalších karet, co mi k tomu řeknou. Rytíř kost. Karty lásky. Jsem to pořádně nezamíchala. Milujte nejprve sebe a předtím mi tam skočila neopětovaná láska. Teď tu kartu nemohu najít. Ale cítím, že by tu měly být obě. Tady. Předtím mi tam vyskočila neopětovaná láska. A milujte nejprve sebe. Ano, takže to je to, že opravdu se tam prochází tou transformací. Tady, když se podíváte na tu kartu, máte tu rytíře, který k vám jde s tou kytičí. Tedy ty nové začátky s tím dítětem tam budou. Avšak jde o to, aby se tady ten vztah prošel tou transformací.
abyste milovali nejprve sebe. Tak. Co tu máme dál k tomu? Hledejte znamení. Požádejte druhé o pomoc. A rozmyslete si to. Z těchto karet jednou, prosím. A mám tu kořenovou čakru. Máte vše, co potřebujete k přežití a růstu na fyzické úrovni. Tedy, když se na ty karty takhle podívám, rozhodně tady dojde nějaké, nebo už bych řekla, že prochází, opravdu ten vztah prochází velkou transformací. Nebojte se požádat druhé o pomoc. Rozmyslete si, co opravdu chcete. Hledejte znamení, to znamená pírka, čísla a tak dále. Koukneme se na vzkazíky. Zase vytáhnu 5 vzkazů, jako u všech skupinek. Otevírá se mi srdce. Jsi pro mě vším, nechci tě ztratit. Netlač na pilu. Což si myslím, že koresponduje i s touto kartou neopětovaná láska, že možná opravdu jste na tou druhou osobu tlačili, aby opravdu vám dal rychle najevo, jak to tady je nebo není. A on tím tlakem se v podstatě nějakým způsobem uzavřel, ale zase tím způsobem díky tomu došlo k té transformaci. Ono opravdu nic se neděje bezúčelně, všechno má svůj smysl. Co mi to tu vypadlo? Já je teda vemu všechny. A mám tu, hledám sám sebe. Ta vzdálenost mě ničí. A záleží mi na tobě, avšak nebyla si mou prioritou. Nebo nebyl si mou prioritou. Tedy i z těchto vzkazů opravdu on touží po té naplněnosti s těmi 9 poháry. Po tom splněným přáním opravdu by si to přál, avšak jsou tam nějaké ještě nesrovnalosti, proč momentálně to ještě není. Avšak oba směřujete k tomu, aby ten vztah byl vyrovnaný, opravdu rovnovážný. A naleznete tam to společné dávání a braní. A to společné splněné přání. I když tam bude ještě nějaké to rozhodování. To splněné přání tam je. I ty nové začátky. Tak, ještě se podíváme na pár písmenek, ještě tu něco objevím. Tak, a mám tu. E, V, Y a dvakrát E, K, X, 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 takže zatím spíš. Tajemství. Co by nám to mohlo složit nějaké slovo? Řeka. Vyšla mi tu řeka. Možná pro někoho to bude mít nějakou souvislost. Můžete u řeky třeba se nějak setkat.
pobavit se o tom, jak to tedy s vámi bude nebo nebude dál. Zda opravdu je tam ta nová možnost s tím novým začátkem. Karty říkají, že opravdu ano, jen netlačte na pilu. Tak. Tak a moc děkuji za sledování tohoto videa. Budu se těšit zase u dalších videí. A doufám, že jste zde alespoň něco vám třeba pomohlo. A nalezli jste alespoň nějakou odpověď na své otázky. Tak, věřte sami sobě, nebojte se požádat druhé o pomoc, hledejte znamení. Ta druhá osoba s tou kytičí přijde. Nemusí to být samozřejmě doslova, ale s nějakou prostě tou nabídkou na smír. Tak. Zase mi dejte vědět, jak to s vámi rezonovalo. Budu ráda za každý like, komentář. Přidávejte odběry, jelikož připomínám, že za každou 100 nových odběratelů na své stránce vyhlásím soutěž a budu dělat výklady zdarma. Tak. Mě to s vámi baví. Doufám, že to baví i vás. A moc děkuji. Velmi si toho vážím. Nashledanou.